Já se zkrátka soustředím na ty lidi, kteří už myslí jinak, nebo chtějí myslet jinak, nebo zkrátka už v sobě objevili další možnosti, nebo jim věří, nebo jim chtějí věřit, nebo je chtějí objevovat. Já se zkrátka zaměřím na tyhle lidi. A od té doby, co jsem si to řekla, nejenom, že se mi ohromně ulevilo, ale ty lidi ke mně začaly přicházet, co mi vucí. A co mě teda úplně vysloveně jako nadchlo a pořád jako v tom nadšení jsem, a to nadšení vlastně roste, je, že my Češi jsme hodně kreativní národ. My opravdu toho hodně moc umíme. My toho jednak hodně víme a jednak jsme hodně flexibilní v tom, že když něco nejde tak prostě vymyslíme, že to půjde onak. Tak my vlastně dokážeme z ničeho udělat něco úplně fantastického. My jsme taky dost inteligentní národ. Takže my opravdu dokážeme hodně moc věcí. Fakt jsme šikovní. Takže si myslím, že ten potenciál je tady obrovský. A když se budeme soustředit na to, co je tady dobrý, a přestaneme si trošku říkat takový to, no jo, my Češi a já nevím co všechno, a my jsme ty závistiví a já nevím jaký, tak když se začneme soustředit na to fantastické, co v nás je, na to podstatný, děkuju ti, to je přesně to správné slovo. Když se začneme soustředit na to podstatný, tak my máme obrovské možnosti a my každýho strčíme do kapsy, úplně bez problémů. Ta práce mě ohromně baví, protože můžu podpořit lidi v tom, aby v sobě tohleto nacházeli. Protože oni to tam mají, oni to tam vždycky měli. A vlastně já jediný, co můžu udělat, je, že jim pomůžu to, jak si znovu objevit, znovu se toho dotknout, znovu si to nadělit, znovu si to darovat, znovu si dát tenhle ten úžasný dárek. A to je fantastická práce. Jo, ani si nedovedu představit hezčí práci, teda pro mě. Je to úžasný a potkávat se s těmi lidmi a vidět i ten posun, který se stane, když přijdou a když odcházejí, je úžasný. A dělají to oni, nedělám to já. Jo, já tam jenom jsem, já jenom něco vnímám, jenom jim třeba něco dám zpátky. Připomeneš? Připomenu, ale oni dávají taky spoustu věcí mně. Oni mi dávají vlastně ten optimismus a to nadšení právě tím, jak jsou úžasní. A když to v nich člověk vidí, tak oni to opravdu jsou a oni začnou zářit. Jsou krásní, jsou nádherní. A teď si představ, já jsem tady teprve 5 let a jsem jeden člověk z mnoha. A už jsem potkala tolik lidí. To znamená, kolik těch lidí je. Moc. A toho jsem opravdu ráda.